Podcasty Ray Sunshine vychází z jejich tvorby. Snažíme se předávat nejdůležitější myšlenky z našich přednášek a rozhovorů. Podcasty jsou určené pro všechny ty, kteří se chtějí vzdělávat v tom, co je baví a zajímá. Ahoj, já jsem Lída, studuji na Pedagogické fakultě Univerzity Karlovy český jazyk a speciální pedagogiku. Kromě toho se zajímám také o psychologii a tvůrčí psaní. Poslechnu si za vás dlouhé rozhovory a přednášky Ray Sunshine, vytáhnu z nich ty nejdůležitější informace a budu se snažit vám je předat za spolu s přidáním svých vlastních tipů a poznatků. Ráda bych vás také pozvala, pokud máte rádi mé podcasty, abyste pod videem zanechali svůj e-mail a my vám budeme posílat upozornění vždy, když vyjde nový díl. Tak vám přijde e-mail, aby vám žádný neunikl a mohli jste se vzdělávat v osobním rozvoji. Ahoj, tady opět Týda. Zdravím vás u podcastu Ray Sunshine a doufám, že si užíváte léta a sluníčka, i když třeba chodíte do práce. A mám tu pro vás podcast na téma reklamy. Nějakou tu reklamu známe určitě každý. Ale teď budete mít možnost se na to podívat díky Martinovi Blaškovi z té druhé strany. Povím vám o tom, jak Martin Blaško začínal, co jsou podle něho nejdůležitější vlastnosti pro člověka a pak zmíním něco z reklamy, na které pracoval. Tak přeji příjemný poslech. Z jeho začátky. Začínal jako student marketingu, který si při studiích přivydělával v praxi. Rodiči mu tehdy vyčítali, ať studuje a nic nedělá, ale zpětně se ukázalo, že to bylo dobře a zjišťoval, co ho v praxi baví. Začal v agentuře vařit kávu a postupně se dostával výš. Pak se rozhodl, že ví přesně, co chce a šel na pohovor do reklamky, kde řekl, že chce dělat v reklamě a oni ho vzali právě proto, že věděl, co chce. Je stále zaměstnanec. Podle něho ne každý musí být podnikatel, ale třeba ještě někdy bude. Není ovšem všem dnům konec. Měl štěstí, že měl okolo sebe lidi, kteří v něm viděli ten potenciál, který tehdy neviděl ani on sám. Tam dělal den co den a pomaličku se vypracoval až na šéfa oddělení. Potom přišla další výzva, stát se posilou jedné vyhlášené firmy, která tvoří reklamy a od té doby tam je. Jich ve firmě pouze 30 lidí, ale jsou si blízko a on jakožto nejstarší má pocit, že s nimi mládne. Nejdůležitější povahové vlastnosti pro člověka podle Martina Blaška jsou odvaha, pokora a motivace. Proč odvaha? Odvaha je podle něj jedna z nejdůležitějších vlastností. Je těžké ji nabrat. Ale ona udělá ten rozdíl, jestli budete dělat průměrné nebo nadprůměrné věci. Snažte se dělat víc než jen standard. Pokud je něco, čemu věříte, jděte si za tím. Můžete se mýlit. Oni asi vědí, proč to nechtí, ale odvaha je důležitá. A jděte si za tím, i když nejste majitel firmy, ale jen zaměstnanec. Další je pokora. Pokora je velmi důležitá, protože reklama je takový ego business. Tam ví všichni, co má kdo v CVčku i jak si na tom dali záležet. Je na reklamy spousta ocenění. Podle Martina Blaška nikoho nezajímá, co jsi dělal včera, ale co uděláš zítra. A neexistuje na to žádná záruka. Když se vám něco povede, tak ať vás to namotivuje, ale nebuďte mistry světa. Mistři světa většinou padnou na hubu. Tato vlastnost často přichází s věkem. My si musíme rozbít ústa, abychom si to uvědomili. Tak si to alespoň poslechněte a pokuste si z toho něco vzít. Lidé jsou podle něj hlavní hodnota každé firmy. Jak lidi přijímají, jak se k ním chovají, jak jim na tom záleží, jestli, když je ten člověk šikovný, tak o to víc mu naloží nebo ne. Ti lidé tu firmu tvoří. Když bude nějaká vyhlášená firma, třeba Apple, ale naberou samé průměrné zaměstnance, tak i úspěch firmy půjde dolů. A poslední důležitou vlastností je motivace.
je důležité umět se namotivovat a zároveň je to i velice těžké. Musíte si jít za štěstím, věřit, že ho budete mít a motivovat se k lepším výsledkům. A teď něco k reklamám. Nejlegendárnější reklama byla reklama na Macintosh. Apple chtěl udělat reklamu na první počítač, protože tehdy všechno vlastnilo IBM. A tak přišli s citátem z knihy 1984 od Orwella. Zaplatili si nejlepší reklamku v zemi a nejlepší vysílací čas. Ale pak, když rada viděla hotovou reklamu, tak se většina lekla a chtěli po reklamce, aby ten vysílací čas zase prodala, že to do televize nepůjde. Reklamka ale tvrdila, že se jim to prodat nepodařilo a do televize to pustili. Jenže oni se o to ani nepokusili. Chtělo to hodně odvahy zalhat klientovi, když to ani prodat neskusili a pustili to do televize. Ale ve finále Apple velmi pomohli, protože tato reklama je proslavila. Další reklamou, na které už pracoval Martin Blaško a zmiňovali, je šišlavý pes. Vymysleli reklamu s šišlavým psem. Když přišla jedna firma, tak to odmítla. Pak přišla Kofola a oni to prodali. A ještě ta reklama s šišlavým psem vyhrála snad všechna ocenění, co mohla a zvýšila prodej o 40%. Pak přišel Semtex, který slyšel o úspěchu Kofoly a chtěli něco taky tak bláznivého. A tak vznikla reklama Odpal to naplno se Semtexem. Což stálo také mnoho odvahy, vypustit ji ven s tím, jak je bláznivá. Překonání konkurence. Dělali reklamu také Rexoně. Rexona přišla s tím, že jsou bráni jako prodejci deodorantů pro ženy a Old Spice prodejce deodorantů pro muže. Ale Old Spice má mnohokrát vyšší příjmy a více lidí ho kupuje, protože mají bláznivé reklamy. A vyhrává to na plné čáře. A tak se v reklamce rozhodli udělat Rexoně také zajímavou tvář v reklamě a udělali reklamu s Rytmusem. Rexoně to neuvěřitelně zvýšilo prodej. A na závěr se s vámi loučím. Moc vám držím palce, abyste měli tu odvahu, pokoru a motivaci jít si za svými sny. Pokud vás zajímá, jak reklamy vypadaly, nebo si chcete poslechnout příběhy o tvorbě různých reklam, které jsem zde nezmiňovala, tak si pustíte celou přednášku, dostupnou na YouTube a já se na vás budu těšit zase příště. Tak ahoj!